A sprejujou do toho, ne, vole, všichni nás je krádaj, ne, ještě, vole, ten debilní seriál, ještě klidně sadit stopím, ne, ještě na to. Ale neser a toč se. Hej, kluci, bacha na to futro, jo, před rokem se lepovalo. Pojďte tady celkové, já vám je pozor. No, prosím, no teď jsem to říkala. No, tady je to odřejmě. Si to zabaluje. Takže končíme natáčení, děkujeme. Takže díky, nastěhujeme věci zpátky do místnosti. Další den za námi.